Dnes večer jsem si dovolil pozvat naše hosty na představení opery Carmen Georges Bizeta, jedna z nejslavnějších a nejkrásnějších oper. Smysl toho setkání je pozvat lidi, dát je dohromady, dát jim možnost se pobavit. Všichni si tady s chutí oddechnou od každodenních starostí. My s paní chodíme na kulturní akce a na opery poměrně často. Setkání s zástupci vědy a s Akademií vědy je vždycky to příjemný a chodíme sem rádi. Setkání s umělci a vědci jsou vždycky povznášející a samozřejmě v prostředí Národního divadla to je ještě vysoká přidaná hodnota jakéhosi symbolického stánku zlaté kapličky české kultury. Člověk je schopen poznávat svět buď prostřednictvím vědy nebo prostřednictvím umění. A pokud chceme svět poznávat komplexně, tak ho nejde uchopit ani jenom umělecky, ani jenom vědecky. Jenom když jsme schopni ten svět zároveň vnímat skrze umění a umělecký obraz a zároveň ho, řekněme, analyzovat a poznávat skrze exaktní fakta, tak tomu světu máme jistou šanci porozumět. Je to inscenace režiséra Josefa Bednárika, který už bohužel není mezi námi. Ta inscenace je taková poměrně originální interpretace té opery, kdy zachovává ten příběh, ale uvádí ho do nějakého, řekněme, jiného kontextu. Je to částečně vlastně vyprávění toho příběhu a částečně sen o tom příběhu. A je to inscenace populární v Národním divadle, bývá často vyprodána. Dílo, které 140 let plus minus patří mezi přední světová operní díla, je to vždycky zážitek. Myslím si, že to provedení bylo vydařené, že to bylo i tou scénou podle mého gusta. Mám z toho příjemný pocit. Já si myslím, že tradice se nemají porušovat, zejména jsou-li to tradice krásné. A já bych řekl, že ta operní představení ve spolupráci s Národním divadlem jsou krásná, takže nemám pochyb o tom, že tradice nezmizí a bude pokračovat.